Tak hráči se natratí. Vypadá to Tak, ano, odjede! Odčor!
trošičku chvilička na koše. Teď jsem hodně už znervoznil. Výčopy a na trati. Pojď ve vodě. Tak. Teď už nám všechno běží. Soutěžící nám tady nejdřív koš. Mrsknou to do kádě. No tak, aj. Tak, na výsledný čas. Pozor! Tak, na podruhé už je to v cajku. Utíkáme, utíkáme, namotat koš. A hurá z horu dopředu. Pozor! Podívejte se, kamečka, škvěc.
daní. Pozor! To je poslední finál útoku, s odstartován. Tak, toho máme všichni nás, všechny startéra. Workshop je velké. Pozor! Tak, start se povedl, proč máme, trošku zádra.